chili politics is what people do now. See? This is an idea. I don't realize. Zaten haritada bana tarafını tadılar. Düşman yerimizi biliyor. I don't know any of the time. Ah, the iron man. Ne eski ki bu eski bu? Onun için bir şey var. Evet, o iron man. Ah, bir Düşman tam bize bakıyor. Hedefe kilitlendik. Hedefe kilitlendik. Sen Iron Man Tomas'a hey. Jo, mama. Tak to je trápné, hej. Taký stíhač tanku, vole. Kolik dává damage? 600, 700, brachu, máš ty zásobník, ne, pičo? Strašný damage dává. To je otřesné, otřesné, proč tam jsou taky tanky, proč tam je taky OP tank? No, ale tohle má... nenerfnou, víš co, vole. To je kretenství vymrdané, ty vole, opravdu. A nabíjí to 20 sekund. Počkej, celý zase mít 20 sekund jenom, já. Počkej, já se dokoukám, to? To nebude nabíjet určitě 30, to vím. To je čurakárna, pičo. I give the love. Ah, for the takže... Já ti říkám, že kdokoliv na mě vyjde, tak ho vypnu. Takže, tank. Tank s premiáky. Budem hledat osmičky. Takže osmičky. Iron Rain, není. Taky není. Tady je. Tak ukaž mi detaily. 41 sekund. Takže to nabíjí. Nabíjí no, to 40 sekund. Pak ti to tam třikrát pleskne a seš piči. Dár. No se smáhnu. Nevím, jestli se ještě díváte, nebo... Máte ještě to STGčko. Jo, já mám. Já si nechávám tanky. A ho prodal. STGčko, to bylo co za tank? To bylo středňák ruský. A mělo to vyvzadu a nízký. Osmička tady, a to se dostávalo kde, jako za co? Se dostávalo... Za... Ještě před Valorem, jak byly ty gamesy. To bylo to vypadá dobře, bylo to ale. Quester 22, no, zase to křivě dělo. Ale ty vole, accuracy... Ne, accuracy to má dobrý 0.33, hej, mám to samé dělo na tom Defenderu a na ESC Auto, jo? A má to tam accuracy 0.45, vole, tady máš 0.33, to je šupa, hej. No má to 12 HPček na 7, teda na 8. No a co, já mám s 8 15 s Defenderem, to chceš jako? No tak 15 a 12 1350 je to STG. Já byl proti středňákově Artyně a ten středňák mě jen tak tak vypnul. A měl 100 HP. Ty vole, kdybych pak šel a ty Artyně 1v1. Tak dáme čestky. A já. Prodělal jsem 12 000. Hej hoši, minutku, já musím odskočit tátovi, s něčím pomáhat. A ty říkáš, že ten Object 907, Štěpáne. To nebude moc detentant. Object, no to je v desítkových premiákách, to je, on je za XP, ne? Přímo nad Objectem 260. Počkej, jdu se hned kouknout. Jako vypadá zajímavě, no, a dobré, dobré to. 907. No, dobrý armor má na tom na věži, vole, úplně přes 228. A 190 na vanu. Ne. Chceš vidět, kam se teda prostřelí ten 279? No. Rozklikni si a máš pásy a nad počkej. Tím máš tak vrchní plát. Počkej. Jo. No. No, máš no, nad tím vrchním plátem tam máš hnedka ty otvory na dívání, víš? Ty, tak... ty tři okýnka malinké. No, dičo. Jo, tak tam, ne, jo. Ne, ne, koukej. Ne, máš tam takový ten krumpáč. Tak tam. No. No, tak tam.
A pod tím A když se podívám krumpáčem je na taková armor, bracho, zábrana. počkej, když se podívám na armor, jo, tak mi to normálně No. ukazuje. 160 je pod tou hranou a 155 je těsně nad tou vanou. No teď jo. Na tou hranou, tak, pardon, na tou hranou. No, Je musíš nad 140. tou, jak je ten krumpáč, Jsem tak tu. tam střílet. No, Počkej, Jak je bavíte se ten o kr... 279? Jo. Tak Ale tam jako, střílet. ale ten krumpáč tomu moc nevěř, Štěpánku, to budou ty průzorici. Tam si určitě střelil Ne, ne, do toho ne, já průzoru. tam střílem a dostává, fakt. Ukáž. Tam Ukáž. normálně, probíjíš tam. Krumpáč, kde má krumpáč? Ko, Ano, no, a jo. koukej, jdeš A tam je přímo napřed. 150 mm páze, teď se na to dívám, Kubo, víš? A hned nad tím je No, teď jo. 140 mm. Na těch okýnkách, ne A dvou. Na těch třech probiješ to. okýnkách malých je No. tam 140. A 150, no. 140, 150, No tak a to je. probíjíš Kam to to. střílet? Na Koukej. toho krumpáče, Dej říká. si, dej si. No, No, nad tu na tu čáru, nad železnou tu hranu, čáru. no. Na ten plechovku, Aha. no. Afo. No. Co, jak dáme šestky? Ah. Jo. Už to tam loskám. Víte, co mám za šestku? Já jsem opravdu vždycky střílel úplně do boku, tam kde má 110. Nevím, Jo, prostě tak někdy se to mi to A40, podařilo trefit. jo, Kubo, A43 mám naplno, no, teda tu šestku. A nevím, na co mám Super. jet, počkej, já jsem si chtěl na to podívat taky. Jestli píču A44, nebo co to je? Já právě taky nevím, co si mám pak prvně vyjet. Počkej, to je tady. A43 Ano, a můžu jet na... Aha, já už KV13 už mám, vole. Takže já jdu na A44, objekt 416, jo. jo, a pak jedeš na ty tři, no. Přímo objekt No. 416, objekt Jo. 432. No. Tak Takže osmička, ne sedmička, osmička bude to, no. Objekt 416 a sedmička no a 44. teď ta desítka, máš tam objekta 430, K91 61 nebo anebo objekt objekt 430. 430U. A který to účko, ne? No. Asi. To účko je lepší, jo. Jo, jako asi to účko, no. Má Tak lepší dám. firepower, no. Počkat. Dobrý. Má lepší core Firepower všechno. a survivability, hej. Mobilitu má horší, concealment No, má lepší o mobilita. 2 a spotting stejný. Má stejné. Akorát tu mobilitu má horší, no. A tak to se vyplatí. Já si tam buchnu tady to, na rozjezd. Je, moment ještě. Já třeba objekt 140 a objekt 430 jsou skoro stejní. Jo, 140 a 430, jo? Jo. Když se podíváš na ty staty, tak jsou vůbec skoro stejný. To je minimálně To přímo. máš, pivo. To jsem někde vyhrál, ale už nevím, za co jsem to vyhrál. A jak mám víc, tak A můžu těžit dobré. premiáčku. Absolutna tam mám právě, a ještě nějaké, vole. Absolutně. To je podle mě špatné. Absolutně ten je úplně super, hocho. Ten prostřelí, vole, i osmičku s tím prostřelím, ho. Když tam dám jako goldy. Tak úplně bez problémů prosím osmičku a oni se mnou mají problém jako docela. Oh, probíjí tě všude, osmička. Já jsem ještě s osmičkou asi nedinknul. Tak slušně. No tak to já jsem toto no, zažil Ferry, co mě dingli s osmičkou. Elhalu. Hej, proč skoro nikdo nejde Itálii? Nebo jakože takhle koho znám, třeba vás. No, já to taky moc Takhle, nejedu, jako tu já jako Itálii. chtěl. Však ty Já první bych je týdny, chtěl teda, vlastně dokud nemáš akorát, tu že desítku, nebo tady. tak, tak tady to otřesne, ne? Tím se nedá ani jezdit, bo. Jo. Přitom to máš prostě autoload. No, jako je, ta desítka je hodně dobrá, ale Ale mi víš, ty proč to ne... ostatní. Já nesnažím ty Itálii, víš proč? Jak už jsem zde říkal milionkrát, já jsem si kupoval to IS3 auto, ne? Kvůli tomu, že to byl, měl být první velký update, potom ne? A vlastně měl to být první tank s tím s autoloaderem, ne? S zásobníkem, ale s tím autoloaderem, ne? IS3 auto. No tak jsem si to koupil, že? Ještě předtím, když měl být ten update, no a pak vyšel update, bracho, a najednou tam objevil skrývený italský strom a Itálii jsme do něj dostali, že to je. Ten autoloader a IS3 auto, co? Jako cvičku, jo. Máš ho teďka víc? Co? Autoloader? Ne, není tam. Když jsme tam nedali na Ještě, ale hlavně se jmenuje auto už. No, přímo ne. Tam ještě je do nás, že to skurvy vole. Ale pak to tam nedají, jo.
zničit to. Kamufláževuj gulandy. Ježiši, ale dělám to, vole. Bubelge je odaklan. Dělej, Štěpane, vypadně o tom pěšku, že to prostali to. A teď bude debil veček? Ne, to je hajde malý. Já to náš lag by mohl pobírat na pětel, co bude rozumět, kde je strany. Ou, ou, jsem ti tam říkal, jsem vám říkal, nevykukujte tam, že tam jsou hajzní věci. Jo, on to byl ten light, a to byl nešel. Nebude se, já jsem asi mi dostal apetky, tam je na to stejně hodně, tam nemá nic hodně. Může tam skoro všechno. Tam je bečet, tam je vole, ale to je to všechno. Či to tam bylo? Jak, či to? Či to. Jo, či to. A vlastně se vlastně to je vědělo hned tím. Já mu tam mrtvý, my to máme. Vždycky to bude to. A že tohle pásky to bude. To se mi pak bylo. Ou, ou, byl jsem mrtvý, když byl tam, nechce, ne. Když to ten náš lajk není schopný rozsvítit. Tam je to, že vidím to. Otočí zde. Červen, musím vidět. Ateče hazır. Pojď či to. Na, čita, čita, čita. Ten zmrtov obíždí, vole. A červen taky to čistí. Oni za takový stancí, takže já jsem tohle začal jít. Bůhle na odakle. Na mě vykoukne. Já jsem si myslím, že já to mám. Nyní si to prostě bych nevím. Ale já jdu na sám. Ty vole, tady je čito. Mě vole. Čo, to jsme tu duše tam hajde. Ty fakt kusnusa, chápuš to? Tady jo. No to jo, protože on, já vystřelím jednoho on třikrát. Okay, já ho buchnu hnedka tady do hlavy, jak to mám. Tak to si to dám za 200, ale až 300, ale prostě. To je mě tady hnedka, aha. Chci vidět, co tam dělá tenhle Atomik, to je hodně dobrý. Najednou se tam ukázal naše esíčko posrané, pičo. Šurak. Náš červenák. To je takovej špatňák. Bych ho nedokázal hrát toho červená. A jako? Já už ho mám teda ze půl. Teď se to s ním teprve trošku dělá. Že má to skupu, já jsem to dělal, vole. Víš, takže už něco prostě, víš. Ten červen. Jako teď už má dobře opancerovanou tu věž docela, že už je tak neprostřelí, jen tak jednoduše. Ale to dělo je fakt slabý. Červen to je, pak máš to, ne? Pak je Conqueror. Sjarnarvon. Sjarnarvon. A jo, Carvarnum. Jo, myslíte to britskýho, no, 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 osmička, to je jako hrozná ta osmička, vole, jako opravdu hnus, vole. A pak už já je ten Conqueror. Já mám Black Prince teprve. A já už se ti řeknu, že to je Black Prince, bracho, je úplně o hodně lepší než ten červen, jako. S tím Black Princem ale nebaví mě to stejně jezdí. No, jsou docela pomalý, no, hodně pomalý. Ej, už mám level 5 v season passu.
To je dobrý. To. Počkáme na šestky, no. Ukáž. Já mám furt čtyřku, kolik mi tam chybí. Z fyzikru. Fyzisté. Ostatní, kdo spadne, vyhrává 10 000 korun. Spot 10 enemies in any number of battles. To by se za nějakýho ligota. Páteční brikula. Teo, já svítám u pátečních brikulí, protože to slovo nemůžu používat, to druhý bych použil. Ale lekněte se, tohle je moje bug ládrka a nechci restartovat počítač, takže vypadá takhle. Ale my máme jiný řešení, jdem se podívat na páteční brikule. Tak máme hned tady první. To je brikule, kole, hovno, ne? Já nevím. Šestka. A Reddit. Ukáž, mám šestkovýho lighta, asi ne. No. Škáme na šest. Vest. Okej. Tak tam hodím tady ten sranec. Ale počkej, teďka byla otevřená mapa, že? Hej, počkej, tak se podívám, jak dopadla ta bitva. No, počkej, taky si teď byla otevřená mapa, teď bylo určitě město, takže si asi mě vezmu, hej. 1200 jsem dostal, okej. Udělal jsem úplný hovno, ale dostal jsem 1200. Hmm. Ej, Piho, tak tam hoď tu A43. Jo, tak jo. Mám tu aj Cromwella, ty vole, na šestce. VK3002, tu mám na šestce. Ale kde je ten A43? Zde, prosím. Tuc. Ale já mám pocit, že nebudu moc pustit vytvořit. Kamufláž nějaká? Mně se líbí, jak ta A43 je strašně rychlá. Jo, je to rychlý, já jsem si moc nejezděl ještě. Prostě metko to je. A je to mega rychlý. Metko, jak má bejt. Jako, je to zas papír, že jo? Ale to... Máš jak s té desítkou, ta desítka je těžký metko a tohle je střední light, prostě. No, je to tak ještě rozdělený, pravda. Akorát dám si tam automatický hasič. Místo manuální. Počkej. Oši. No. Oni ty velký opravy a tady ty velký ty, to stávalo 10 goldů, ne? No. Nebo pár... To stojí 50. Co jsi děláš prděl? Normálně, to stojí 50, že? Je to na schválně velký hasičák? Fuck 50. Jakože, samozřejmě si to dáme jako na stříbrný, že? 20 000 je furt stejný, ale goldy to stálo 10. No ne, asi. Kau, 50 goldů, chápeš to? Stojí, hej, 7 goldů stojí, nemáje. Toto ne, goldový náboj do toho, do té A43, 7 goldů. Jeden goldový náboj. Oni to úplně zdražili, starý. Kdybys vole měl normálně vole opravy velký a daný na goldy, kámo. Ty vole se nedoplatíš za chvíli. Ne asi, hej. Můžete, kluci, můžete. Dépe. To je na goři. To je opravdu hnus, hej. To má dělo tu 76, ne? Nebo co to je? Jo, moc dobře, vidíš, já jsem to říkal, nemám si brát Artinu, hocho. Tak na kole, tam budeme trpět, ale. Asi jo, asi to vezmu náhodou. Já? A kam mám jít, já to no, pojedu snáma, rozsvítit ne? Na střed. Ne, snad. Jo. OK. Dobře, kapitáne. Tyba osmička. Ta A44 bude strašná teprve. A oni tam jsou ještě dva, ne? Falco na nějaký Ariete, vole, partě, ne? Tak to... Osmičky v partě, to se Bölgede düşmanlar bulunuyor. Hepsini devir veya üstlerini ele geçir. Říkám, že to nejde rychle, kámo. Ale
ale to se rozjel stupce, tak prostě tam začíná. To je věc. Má to je reč. To vytáhne 40 stupce, určitě. Vykoupnou? Pojedeme to dole, ne? Jo, ne. Tak já budu koukat tady, no co? Hej, řekně, co tam dělá? Co dělá v útice smrti 12? Ale, na kolej. Hedefe kilitlendik! A tady dole. Ještě 30. Hedefe ateşe hazırız. Hey, asıl. Bunun gibi bir ateş daha işlerini bitirir. Top yüklendi. Baba jeton yoksa. Pojďte, tak teď kolik mi to jede? To jede 80 mi to jede. Hej. Celé Artino tady máte. Tak zabiju. Pozdravuj Artino, co? Diamond. Onu yükledik. Špic a to tam jsem si pravdu. A večer. Večer. Kdyby mě nezapal. Sorry pivo, ale to je špatně. Ježiš, 12 tipů na ještě. Má 72, vole. Ale jako možná to díky nám vyhrajem, že jsme to tam pošlili. Mám 567. Tak, co pak? Hodíš tam osmičku? Okay. Já si už... Kde mám spotnout 10 lidí? Víš, ty se ještě máš, ty máš Vanguarda. Bych ho strašně chtěl. Jo, on byl ve slevě a mě chybělo pár goldů, tak jsem si jdu koupil za tu stovku, nebo kolik za kolik to stojí. Všichni mají Vanguarda, jo. Já nemám nic. Jo. Tak za 160 korun jsem si koupil 1250 goldů. A to jsem se Vanguarda. Já si půjdu hrát Call of Duty Warzone, ty. To je dobrá pohodka. Ty ona, že mě ten spot vyžereš. To asi těžko, hele. Já určitě ne, kule. Má, jede vám to stejně rychle. To nevím. Nevím, to je to, že bude třeba nějaká malinovka, víš to, kde má dvě prostě, to mám všechno. No co, že bude malinovka? Jo, Plzeň. Tak to vezmu. Jo, ale to je to dobrý, to je to assault.
Takže to stejně tak všechno rovní. Máme osmičky, ty vole. No růži jsou rudé. Takže tam jeden klik. No rovně, tohle to takhle. Na tu je dvojkovo boj. Görevimiz orayı onlardan almak. Tak bu görevi çıkmam. Çıkay işte. Hadi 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 söyle bunu. Kamera alıyor. Tek kamera. Stejně jsem ho nerožnul já. Taky ne, ale. Ani to heavy. Jo, už kámo, už to vítá, už to vítá. Kilitlendik. Düşmanın nişangahındayız. Hedef bırakılıyor. Oo, kurdu. Zaločí to hodně. Cože? No, jsem mrtvej, ale mám 7 spot. Já šla jít ten spot, aby dělal tu challenge. No, kolik potřebuješ spotu? Ještě potřebuji spot, no. Jako by mě to dalo tam ty dva spot, tak bych to měl. Jsem ší. Dikkat, düşman tespit edildi. Hedefe ateşe hazırız. Düşman tam bize bakıyor. Seš, když si dostal za to, a vyjedeš tam jak nějaký... Já? Tady je ten týpek. Tady už se začal tam. Má tank, který se jmenuje Čempion, ale... moc jako šampion nenahraje. Jo, skoro že jsme nedal věci, jo. A to by se asi... Tam je ten... A musím... Düşman yerimizi biliyor. Hedef bırakılıyor. Bu sakin olun. Yok edildiler. Bu zaten kaç ya. Ateş hazırız. Cümlador ben gelmesem. Hedef serbest. Ben mucum. Ben mucum. Tespit edildik. Hedef bırakılıyor. Allah evine girer seni. Viděl jsi to, Kuba neviděl, že? Ne, ne, on je bacha, on prostřelil skrz. Dívej se, jak jsme umřeli, hej, kam, my jsme do sebe úplně narazili, starý. Jsem ho úplně napnul, kam. Ale úplně jsem ho sestřelil. Čili jste se narapovali. Jo. Aha. Tak škoda, že jsem se nedíval. Hej, to škoda, fakt, hej, úplně jsem tam na něho...